A jít s ním. To dáš ti, no. Nemusíš do toho chodit, Karko. Pojď, Tino, pojď. Rovně zakopně to. Teď, a klidu. Přetáčej si už lukče. Haš to. To je ono, pojď. Dobré. Zaberte, děcka. Pojď. To je dobré. Pěkně to šlo. Hoděš. Já jsem to napravil. Co s tím uděláš? Proto. Hotaj, v klidu. Pojď. Teď můžeš. Pojď. Až domotá, žádné takové. Až domotá. Až domotá. Jo? Máš? Tak